Číslo 5. Socha Chefreho. Zobrazuje panovníka Chefreho, stavitele druhé největší pyramidy v Gíze, kam se společně v tomto videu dostaneme. Socha pochází ze 4. dynastie cca 2500 let před naším letopočtem. Po stranách trůnu jsou zobrazeny propletené lotosy a papyrusy, což symbolizuje sjednocení horního a dolního Egypta. Číslo 4. Kolosální sousoší faraona Amenhotepa III. A jeho manželky, královny Teje. Je považováno za největší známou skupinovou sochu, která byla kdy v antickém Egyptě vytesána. Sousoší bylo vytesáno přibližně v letech 1391 a 1353 před naším letopočtem. Na výšku měří 7 metrů a na šířku 4,4 metry. Výjimečnost sousoší spočívá v tom, že královna Teje je zobrazena ve stejné velikosti jako faraon, což zdůrazňuje její obrovský vliv a vysoké postavení na královském dvoře. Číslo 3. Dřevěná socha Káper. Tato dřevěná socha zobrazuje staroegyptského hodnostáře jménem Káper, který působil jako kněz a královský písař. Artefakt pochází z období Staré říše a je jedním z nejvýznamnějších děl soukromého sochařství té doby. Pochází asi z let 2500 před naším letopočtem. Na rozdíl od idealizovaných soch faraonů je Káper vyobrazen velmi realisticky jako korpulentní muž s kulatým obličejem, což ve starověkém Egyptě symbolizovalo bohatství a vysoké společenské postavení. Či sochy působí jako živé díky složité konstrukci. Bělmo je tvořeno neprůhledným křemenem, rohovka je z horského křišťálu a celé oko je zasazeno do měděného rámečku, který imituje oční linky. Zajímavost, věděli jste, že současná hůl je moderní replika původního originálu? Číslo 2. Zlatý trůn Tutanchamonův. Byl objeven v roce 1922 Howardem Carterem v údolí králů. Trůn vznikl přibližně v Nové říši 18. dynastie mezi lety 1332 až 1323 před naším letopočtem. Měří na výšku cca 102, na délku 54 a na šířku 60 cm. Dřevěná konstrukce je potažená plátkovým zlatem, zdobená stříbrem, polodrahokamy a barevným sklem. Číslo 1. Zlatá maska Tutanchamona. Jelikož je v muzeu zakázáno fotit a natáčet masku Tutanchamona, nebudu ji mít v tomto videu vyobrazenu, ale za mě stojí za navštívení. Číslo 4. Velká sfinga v Gíze. Byla pravděpodobně postavena kolem roku 2500 před naším letopočtem za vlády faraona Chefreho. Na výšku měří 20 metrů, na délku 73 a na šířku 19 metrů. Sfinga symbolizuje sílu, lev a moudrost, člověk. Většina historiků si myslí, že její tvář představuje právě faraona Chefreho. Pod sfingou se podle některých teorií mohou nacházet skryté chodby nebo komory. Někteří dokonce spekulují o síni záznamů, ale to zatím nikdo nepotvrdil. Zajímavost, proč sfinze chybí nos? Populární mýtus říká, že ho odstřelil Napoleon Bonaparte, ale ve skutečnosti byl nos zničen pravděpodobně už dříve, možná vandaly. Číslo 3. Výhledy. Výhledy na pyramidy jsou úchvatné. Na místě je možné se svést na velbloudovi nebo na bryczce tažené koňmi na výhledová místa, například Panoramatic Point, kde si můžete nafotit pyramidy hezky v celku. Jinak spoustu výhledů můžete najít z autobusové výstupní stanice nebo od suvenýrového náměstíčka. Číslo 2. Menkaureova pyramida. Menkaureova pyramida je ta třetí nejmenší po Cheopsově a Rachefově pyramidě. Na výšku měří 65 metrů. Byla postavena kolem roku 2510 před naším letopočtem. Čím je zajímavá, spodní část byla obložena červenou žulou, což je dost neobvyklé. Ostatní pyramidy mají hlavně vápenec. Působí menší, ale její bloky jsou často větší a těžší než u větších pyramid. Část obložení, hlavně z žuly, zůstala nedokončená, jsou vidět drsné bloky, jako by stavba byla narychlo ukončena. I když je menší než Cheopsova pyramida, byla pravděpodobně stavěna s důrazem na luxusnější materiály a detail. Číslo 1. Velká pyramida v Gíze. Je to největší a nejslavnější pyramida na světě a zároveň jediný dochovaný div starověku. Byla postavena pro faraona Chufu, Cheopse, asi kolem roku 2560 před naším letopočtem. Výška byla původně 146,6 metrů, dnes je asi 138,8 metrů. Délka jedné strany základny je cca 230 metrů. Obsahuje kolem 2,3 milionu bloků. Váha jednoho bloku je průměrně 2 až 2,5 tuny. Celkově je to jedna z největších staveb, jaké kdy člověk postavil bez moderní techniky. Jak byla postavena? Klasická teorie je, že se kameny těžily v lomech, přepravovaly se na saních a zvedaly se pomocí ramp. Teorie je podložená nálezy i kresbami. Betonová geopolymerní teorie. Kameny nebyly tesané, ale odlévané jako beton, směs vápence plus vody a dalších látek. To teorie vysvětluje přesnost spojů, avšak má málo důkazů a proto ji většina vědců neuznává. Zajímavost, pyramida a celý komplex v Gíze odpovídá hvězdnému souhvězdí Orion. Některé zarovnání sedí, některé není úplně přesné, spíš částečná náhoda. To je pro dnešní video vše.
Doufám, že se vám video líbilo. Jestli jste ještě nedali like, tak na něj nezapomeňte, stejně jako na odběr. Uvidíme se u příštího videa.